Jednou ahoj, já se jmenuji Jakub Valenta, mám na starosti webový vývoj v Rohlíku a ten odpis té prezentace je takový všeobecný, dalo by se tam schovat skoro všechno, ale zaměřím se na ten server-side rendering a na úvod se ještě zeptám dvě otázky. Dělá někdo z vás v Reactu? OK. A nakupuje někdo na Rohlíku? Myslí někdo jak lidi. Jo. Plus minus stejně. OK, tak Michal tady měl super úvod do single page aplikací, takže to už nemusím znovu vysvětlovat a to už víte. Jsou tam dva přístupy. Jedním je ten server-side rendering a druhý je client-side. Začnu tím jednodušším, to je ten client-side. Co to znamená? Vlastně máte tu JavaScriptovou aplikaci, když si zadáte webovou adresu, tak v ní vlastně není nic. V té stránce přijde vám jenom odkaz na tu aplikaci, ta se začne stahovat, uživatel čeká, kouká na nějaký loader, na tom mobilu čeká třeba půl minuty, pak to naběhne a pak už je to všechno suprový a rychlý. A pokud se dočká, pokud třeba v metru nepřijede ze zastávky do zastávky, tak může fungovat. Tady je to na obrázku. Zkusíme laser. Nic. Tak je vlastně čeká na tu odpověď ze serveru, v prohlížeči to nabíhá. Stahuje se JavaScript, v prohlížeči to nabíhá, spouští se React, furt to nabíhá a pak najednou uživatel vidí funkční aplikaci. Takže to je ten jednodušší případ. Pak je server-side rendering. Tam vlastně ta aplikace se spouští už na serveru a uživateli pošle ten vyrenderovaný výstup. Takže uživatel dostane hotový HTML, vidí ten obsah, mezitím se na pozadí spouští ten JavaScript, který se stahoval a spouští se jako u toho client-side renderingu, jak se tam spouští ta aplikace. V momentě, kdy se spustí, tak je ta stránka interaktivní a už reaguje na různé ty klikání a vše možné funkcionality. Je to zase na obrázku. Je tady vlastně vidět ta výhoda, že mezi tím, co uživatel čeká na to stažení té aplikace, tak už vidí ten užitečný obsah a může si to procházet. Věděli byste, jaký jsou třeba výhody nebo nevýhody toho server-side renderingu? No, rychlejší to time to interaction, že jo, první. Takže dřív vidí ten výsledek té stránky? OK, něco dalšího? Zibi. Někdo to nedali. OK. Skoro dá. To si nemyslím. A nějaký třeba nevýhody? Potřebuješ server. OK. Dobře, tady se nějaký uved. Jak bylo řečeno, uživatel vidí dřív ten relevantní obsah. Je to dobrý pro SEO, protože třeba Google indexovat ty JavaScriptové aplikace, ale myslím si, že Seznam neumí, že ten neumí ten JavaScript spustit. Tam je to, u toho Google je to trochu složitější, on se jakoby napřed vstoupí na tu stránku, zjistí, že se tam spouští JavaScript, někde bokem si ho spouští a vrátí se tam na tu indexaci až za nějakou dobu. Další věc jsou náhledy, když třeba tu URL sdílíte na Facebooku nebo někde, kde to generuje takový ty social, ten obrázek s těma textacema, tak to funguje. A nevýhoda je to, že je horší ta metrika time to first byte, což je vlastně dáno tím, že na tom serveru se ta aplikace renderuje, nebo ta stránka, a pak až se vrací tomu uživateli. Horší time to interactive, nebo možná horší není ten správný název, ale víc to tam ten uživatel pocítí. To pak vysvětlím dál. A pak třeba máme docela problém s tím, že pokud je tam nějaká komponenta, která potřebuje znát rozlišení toho prohlížeče nebo toho viewportu, tak na tom serveru se to nějak nezjistí. Existují knihovny, které
podle user agenta dokážou detekovat, jako co je to za device, jestli je to mobil, jaký má rozlišení, ale je to poměrně velký, musí se to furt aktualizovat, není to spolehlivý a my to nepoužíváme. Tady mám pár slidů o tom time to first byte, což je ta metrika, která říká, kdy do toho prohlížeče dorazí ten první byte dat. Vlastně může to zhoršení mít několik příčin. Jedna je pomalý připojení a druhá je pomalý backend. Tady je screenshot z rohlí.cz IT videa. Tam říkám, když se něco pokazilo, jakože to není na nás, to je na backend. My na produkci nasazujeme třeba několikrát denně a tak myslím, že každý druhý případ jako je ta hláška platná. Ale jinak to video doporučuji. To, že je to pomalý, tak za to nenesou vinu jenom pomalý API dotazy. Je tam toho víc. Jeden třeba předpoklad je volat ty dotazy paralelně, že tam nedochází k tomu vodopádu těch dotazů, kdy si dotážete na jeden, získáte výsledek a na základě toho si taháte jakoby další data, tak tam se to prostě skládá za sebe a prodlužuje se ten prodlužuje se to zpoždění, kdy ten uživatel dostane. Když se na to koukneme z pohledu toho Reactu, tak samozřejmě čím víc komponent na té stránce je a čím díl trvá ten rendering, tak tím díl si uživatel počká. V Praze to bylo horší. Dám si ještě jedno. Tak a druhý takový velký případ je serializace dat, pokud někdo používáte Redux a taháte ty data na té backendové části, tak tam se ty data stáhnou na serveru, vyrenderuje se to, pak ty data se serializují do JSONu, do HTML, tím nabopne ten dokument, přijde to do prohlížeče a tam se zase musí z toho zpátky parzovat a je tam jakoby s tím spousta práce. A obdobný je to u těch překladů. Tady mám rozepsaný případ toho Reduxu, to znamená teda stažení dat z toho API, uložení, podle těch uložených dat se vyrenderují třeba ty položky v tom košíku. Stránka jde uživateli s těma datama v JSONu, v prohlížeči se to z toho zase vyparzuje, natáhne se to do Reduxu a dochází tam k hydrataci těch komponent, což znamená, že zase z toho HTML a z těch dat se vytváří React komponenty. Takže jenom pro představu, kolik to zabírá, tak těch 25 položek v košíku tak má 10 kB HTML, což je to, co vidíte vpravo, plus 25 kB JSONu, jenom aby to mělo ty údaje k tomu, co je potřeba. Je tam určitě spoustu jakoby, věcí navíc a třeba to někdy zoptimalizujeme. A vlastně je to 35 kB, který zvětšují tu stránku, a dokud se ta stránka samotná nestahne, tak to vlastně oddaluje všechno další stahování JavaScriptů a všech těch dalších metrik. Tady máme zase překlady. Tam to funguje tak, že pokud ty překlady nejsou k dispozici hned, tak stránka se je dotahuje. Jsou to nějaký JSONy, kde je spousta textací. A pokud nejsou přednačtený, tak tam dochází takovému ošklivému probliknutí stránky. Je to docela peklo, protože těch textací jako furt to bopne, furt to přibývá, různě to přesunujeme, aby toho v tom jednom souboru nebylo moc. Máme takový univerzální common JSON, kam dáváme všechno obecný a už je to jako ošklivě velký a to všechno se prostě musí stahovat. Takže je to o nějakých přesunech a jde to rozsekat jako do name. Potřeba ten server, tím, že se to vlastně všechno renderuje na serveru, tak to potřebuje nějaký výkon. Ten client-side render, tam to je vlastně prázdný HTML, kde je jenom link na ten JavaScript a to je všechno, takže to žádné nároky nemá.
ale v případě v tom v to v případě toho server side renderingu tak to znamená mnohem větší nárok na to, že tomu uživateli potřebujete vždycky tu stránku vyrenderovat a vrátit. Řešíme to tím, že tam máme víc instancí toho nodu, to je vlastně backend. Máme v Javě, tam stačí jedna instance a ještě na minulý přednášce, myslím, že to bylo někde v březnu, tak jsme tam měli 32 instancí nodu a pak jsme to scrollili na 16 a zatím je to v pohodě. Vlastně to, že s tím je nějaký problém, když jsme s tím začínali, tak člověk to vyvíjí, zkouší si to, ten React je super rychlej, pak se to vyzkoušelo na serveru a jako, ty odezvy byly strašně pomalý. Měřili jsme to tím JMeterem, což je takový nástroj, který dokáže simulovat různé scénáře, třeba 100 uživatelům najednou, který dávají refresh a takhle se dá docela dobře otestovat propustnost toho serveru. Druhá ta metrika je time to interactive, což je nějaká doba, za kterou ta stránka reaguje na ten uživatelský vstup. Vlastně tý client side aplikace je to jednoduchý v tom, že tam si počkáte na začátku a pak je to všechno interaktivní, ale to server side renderingu vidíte toho HTML a na pozadí se vám třeba stavuje několik mega toho JavaScriptu. A do té doby můžete klikat na menu a nic se neděje, nebo přidávat do košíku a taky se nic neděje, což může třeba jednoho i naštvat. Jde to napsat chytřejc, aby to bylo funkční bez toho JavaScriptu, než naběhne ta React aplikace, třeba tím, že ty odkazy mají hrev, že nefungují jenom na onclick, a nebo že to třeba mobilní menu je přístupný bez Reactu, třeba jakoby inline JavaScriptem nebo CSS-kama. To třeba na rohlíku funkční není. Koncept na minulých frontendistech, tak Roman Schejba povídal, že v některých situacích byl ten device, nebo to zařízení, nebo ta síť tak pomalá, že než se vždycky načetla ta aplikace, tak si ten uživatel jako přepínal vlastně jenom server side, vlastně přes odkazu na odkaz a ani jakoby ta aplikace nedoběhla. Vlastně to potom dá tomu uživateli nějaký jako pocit toho, že se potom webu může pohybovat a že tam mu netečou nervy u klikání na menu. Co zhoršuje tu metriku, tak je to velký bundle, velký jakoby ta JavaScriptová aplikace, která se musí spustit, obecně dlouhotrvající tasky a skripty třetích stran, které třeba jako na marketing na 35 a tvoří to jakoby většinu toho JavaScriptu, co se na té stránce stahuje. Tady jsem vykopíroval jako tabulku toho, jak třeba vypadá to parzování nebo ta evaluace toho JavaScriptu. Říká se, že třeba to parzování trvá dlouho, ale v porovnání třeba toho prvního případu je to zanedbatelné oproti tomu spuštění. Dá se ta metrika té interaktivity optimalizovat třeba tím, že ve webpacku ty chunky, ty části těch části té aplikace rozdělí jakoby na víc menších částí, což je dobrý pro cacheování, pak ten zákazník nebo uživatel nestahuje tolik dat a nečeká na to a ta aplikace se spustí dřív. A druhá věc je omezit to spuštění toho JavaScriptu tím, že tou metodou code splitting se oddělí ty části toho kódu, aby se zbytečně nespouštěly. Takže když máte třeba schováno něco za přihlášením, nebo je to vidět jenom v nějakém případě, tak se to dotáhne třeba až dodatečně. To vlastně PageSpeed Insights. Tady mám ukázku z Webpack analyzéru, jak vypadá naše chunky té aplikace. Tam funguje nějaký algoritmus, že pokud je to ve více jak 50% stránky, jak se to strká do toho Commons.js, což je taková naše největší bolístka. A vlastně čím víc se to rozdělí na malé části, tím by to mělo být pro toho uživatele rychlejší.
pro vývojáře, nevím, aby jsme se v tom pak vyznali. Když jsem zkoušel experimentální vlastnost v tom Nextu, tak tam byla ta granularita větší a to už jsem ani nepřečet ty názvy v těch jednotlivých souborech. Tak. Pak je tady pojem lazy hydration. Vlastně je to ta hydratace, něco, co tu, jakoby zpátky vytváří ty React komponenty v tom prohlížeči. A lazy znamená, že se to nemusí hned provádět hned. A když jo, tak třeba ne najednou, ale až se to dostane do viewportu nebo na kliknutí a tak dál. Já tady uvádím jako příklad naši takovou jako nechvalně prosou stránku grilování, což je na takové historické stránce témata. Je tam od plničů obsahu v marketingu naskládáno 150 widgetů. Ta stránka je strašně obří. A vlastně nejde tam udělat nějaký lazy load, protože tam používají nějaký jako navigace přes kotvy. A ta stránka musí být načtená hned, jinak ty kotvy nefungují. Protože tam 150 widgetů, tak na 3G mobilní připojení, tak ta metrika je 25 sekund, než uživatel může něco udělat. Když jsem použil tady tu volbu server side only, takže vlastně se tomu Reactu řeklo, že na tom klientu do toho Reactu nemá převádět nic, protože to jsou obrázkový banery, jsou to různé aplikací, obrázky, odkazy, nic, co by potřebovalo být hned v Reactu. Takže vlastně tam se povedlo snížit z těch 25 sekund na 10 sekund. A dosahuje se toho pomocí triku se set dangerously in the HTML, který vlastně ten React přeskakuje, takže z toho tu komponentu nedělá. Tady jsem, když už to mám v tom názvu, tak jsem říkal, že tam dám aspoň slide o tom Nextu. V rohlíku používáme ten React Framework Next.js, což je framework, který má v sobě automaticky spoustu funkcionalit. Má to nějaký svůj router, který funguje tak, že do složky pages dáte nějaký javascriptový soubor, třeba article.js, a ono to rovnou udělá, že do URL, když zadáte lomeno article, tak už to bere rovnou jako stránku. Jak jsem ukazoval pár slidů zpátky, má to automatický code splitting, takže to rozdělení pro tu optimalizaci to řeší samo na nějaký úrovni. Má to automatický server-side rendering, a to řeší pomocí takové speciální funkce getInitialProps, který se natáhnou z API všechny potřebné data a vlastně tomu renderování, to renderování se nespustí do té doby, dokud všechno té funkci není hotovo. Jak tam píšu, pozdrží to ten render, než se připraví všechny ty props. Funguje to jenom na té základní úrovni, na tý, v té stránce, v té page, nefunguje to jakoby v celém tom stromu těch komponent. A jak to řešíme na rohlíku? Na začátku jsme měli všechno server-side rendering. Tam jsme velmi rychle zjistili, že pokud je třeba ve výpisu těch produktů víc těch kartiček, víc produktů, třeba kolem 200, tak umírá Safari a Explorer. Zpomaluje to i ten React, protože všech těch 200 produktů to musí jakoby odmountovat. A vlastně tam pak jako přibyla nějaká personalizace, takže to SEO nebylo tak relevantní. Takže jsme ten server side dávali jenom tam, kde to má smysl, což jsou stránky zajímavé pro SEO, a nebo jsme načítali jenom něco, co je jako ve viewportu. Třeba když načítáte x sekcí, tak třeba většinou stačí ze serveru načíst jenom první dvě, aby to ten uživatel viděl hned. A na další tam máme třeba nějaký ten infinitive scroll, nebo co používá Intersection Observer. A teďka úplně jakoby nejnovějc, což je něco, co detekuje nebo detekujeme na serveru, že se jedná o robota, tomu vrátíme vyrenderovanou celou stránku kvůli tomu SEO a zákazníkovi tak vracíme
prázdnou stránku, kde se všechno donačítá client side. Což je asi taková optimální cesta, jak to udělat zákazníkovi rychlý a pro roboty nabídnout ten obsah komplet. A to je všechno. Takže díky za pozornost.